fajn. Ale já tady mám totiž takové věci, jako třeba o tom respektu a tak. Jak ztratíš respekt pro svého chlapa, jo? Tak jak vlastně si myslíte, že třeba, jsme se bavili o tom respektu, že je důležitý, tak jak si myslíte, že ta ženská může ztratit ten respekt pro chlapa? Co musí on udělat, nebo... Například vám dám příklad. Slyšel jsem zase pojem smrt tisíce noží, nebo bodnutím tisíc, nějak tak, prostě smrt tisíce noží, nějak tak. A to znamená, právě když je ten dlouhodobý vztah, a ona furt si ho tak jako tohle, že ať je takový ten její ten, tak mu jako vždycky tak trošku ho podne, jako kdyby, a on a týpek, co byl třeba hodně asertivní a chlap, za 10 let nebo za 5 let je takový ňánek její. To jsem byl přesně já, no. Jo? Jo, ve svém vztahu. Kdy prostě po 5 letech jsem seděl na gauči úplně tlustý, kámo, bez života. Hromádka neštěstí. Co vítala jenom návštěvy, kámo. No, hrůza, jako. A jo, přesně tohle, co se děje, prostě. Ale to přesně bylo ono. Ona ze mě chtěla udělat někoho jiného, kdo jsem vůbec nebyl. A tím pak, jako ty chlapi, že někoho milují a pak kvůli tomu ztratí sami sebe, to je právě na hovno. Ty vždycky musíš milovat sám sebe, zjistit, kdo ty seš, a pak tě může milovat někdo jiný. Nejdřív musíš milovat i sebe prostě. Vždycky to začíná u tebe, u někoho jiného. A je to spíš jako otázka komfortu, jestli se s ní jakoby cítil dobře a postupně se jako taťkovat, jo? To jo, jako... Nebo kombinace? Taky kombinace, no. Ona chtěla tě přetvořit si do svého přesně tak, medvídka, do svého obrazu. Přesně tak. Který, protože myslím, že to bylo i z její strany nějak kvůli tomu, že byla trošku insecure, protože si říkala, ty takový mačo, takový vum, víš co, tobogán, tak já si ho trošku tak sklidním, aby mi pak někam neuletěl, nebo tak, že třeba Jo, přesně takhle to bylo, no. Já jsem myslel, že ji furt podvádím, celý vztah, celých 5 let a nikdy jsem ji nepodvedl. To muselo být náročně taky. Jo, bylo hodně na psychiku už pak, no. Ale dal jsem to, jsem furt tady. A vy jste se rozejít? Jo, rozešli jsme se pak. Bylo to lepší pro oba. A ty zase, a cítil jsi, jak pak najednou ti zase zpátky narostl taková ta asertivita, to chlapství? Přesně tak, úplně všechno prostě. A zase jsem začal být uvolněný prostě, sám sebou prostě. A teď přesně, naučil jsem se mít rád sám sebe a teď k sobě někoho můžu přidat, přesně, jakože. Ale musí mě mít rád takovýho, jaký sám, jako. A ty jsi říkal, že jsi byl takový už takový, že měl jsi nějaký už takový deprese a tak? Jo, byl jsem hodně v depresi, já jsem ani už pak netrénoval nic prostě. Já jsem byl jenom doma s ní, protože prostě, když jsem šel na trénink, tak vlastně, ale ty nejsi se mnou. Jakože to bylo až takhle, víš, jakože to bylo už moc. A pak v tom moment, když už jsi byl takhle prostě úplně, vlastně z tebe vytvořil knedlík. Jo, udělal ze mě knedlíček, přesně tak, je to tak. Na gauči. Když byl ten knedlíček rozplácen na gauči, tak měla k tobě furt vlastně ten respekt, jako předtím? Ne, jasně, že ne. Vždycky už si víc dovolovala a vždycky to tak bylo. A furt se to jenom stupňovalo celých těch 5 let. A je to takhle vždycky, protože jakmile se z tebe stane pod pantoflák a knedlíček, tak prostě takhle to je. Přesně tak. Ano. A musíš si přesně vždycky držet ten respekt. Proto jakoby díky tomuhle vztahu já jsem pochopil hrozně moc věcí, jako. Jo, jako to tak prostě je. A to je právě ta zkušenost, teda tom to nejlepší, co jo, právě, co si vždycky přesně ty zkušenosti prostě, ty plusové body do budoucna. Souhlasím, jako, jak já s tím open relationship, to teda bylo šílený. Tak jsi byl knedlíček? Ano, v ten moment jsem vlastně, já jsem byl super hubenej teda, zase, až moc hubenej. V Londýně jsme žili, tak tam, tam je to taková divočina, tak jsem byl jenom, ale vlastně jako povahově jsem byl knedlíček. Jo, protože jsem si pak už taky nechal srát na hlavu vlastně. Ne, a to prostě přijde samo, to se pak stupňuje. A nenápadně, jo, přesně tak. Jo, přesně, to jsou jehličky, přesně, a furt to zapichuje. Jo. A sami jste si to pak jako uvědomili, že prostě hele, jako něco je špatně? Já jsem to cítil delší dobu, že to nějak něco, ale ještě jsem to nechápal. Asi mě bylo 22, 24, 25, prostě a neměl jsem vůbec tu red pill. Třeba já jsem na to narazil, na tu red pill na internetu jednou. A teďka najednou tam nějak to. A ona přišla dom. A najednou říkala, to ne, to jsou ty misogynist, to jsou tohle, úplně mě prostě zašlo jako, že to je prostě, jak kdybych tam Hitlera sledoval, vole, prostě. A úplně, já říkám, ty vole, jako, ale vlastně já jsem tak trošku, OK, tak možná je to káblovost, víš co. A bál jsem se pak tyhle věci sledovat před ní, nebo vůbec, víš co, ale, jako, že bych se bál, ale ještě tehdy jako taky jsem chtěl být takový ten hodnej a takový ten, jo, my si všechno jsme si rovní a to je taky takový, víš, že ty to myslíš dobře, třeba. To nejsi, že jsi i slaboch, ale pak už začíná si ze tebe stávat slaboch. Ale začátku myslíš dobře. Jsme si rovní, tak všechno. Tak open relationship, OK, tak open tady i tady. Nikdy, vole, píčovina. Ale prostě chceš být takový ten hodnej, správnej. Přesně ale tak, pak se ti to vrátí. Ten, co jí dal, to, co jí nikdo nedal. Jako no. Ale to ne. Musíš být ten chlap, musíš to držet, ten svůj frame
a nesmíš nechat, ona to vždycky zkouší a ty si to musíš furt držet, prostě za každou cenu. Já to miluju. Na mě už to pak ani neskoušeli ženský, teď jako jak jsem hezký, že jo, tak prostě se o mě ženský zase perou, takže je to prostě hezký. Ale přesně, když jsem byl knedlíček, tak jako nic. Prostě. Všechno dolů. Jo, všechno. Sebevědomí, přesně. Všechno. Je to fakt důležitý být jako sám sebou a přesně, jako, aby tě ta přítelkyně brala takovýho. A mě to z tebe úplně vyzařuje, jako, víš co, tak, jakoby, jako když se cítíš dobře, když se prostě máš dobře, máš na sobě hezký oblečení, který víš, že prostě se v tom cítíš dobře, tak já to si vždycky představuji jako takovou bublinu okolo tebe, jo. víš, a že jako úplně září, Jo. víš. Je to tak prostě. Myslíte, že teda ty holky vlastně podvědomě vám celou tu bublinu trošku ne prasknou hnedka, právě to bylo moc, ale pomaličku ji tak vyťukne, protože je to z jejich vlastních insecurities? Spíš jako umačkávají a upouštěj, no. No, ale proč, jako, proč to vlastně dělají, protože fakt oni hrozně to dělají často, že jo? A já ho změním, vole. Proč mají ten instinkt tohle dělat? Jaký maminkovský put, to jo? Jako mě napadá jenom to, že jsou insecure, jako že si říkají, ty vole, on je teďka moc září a teďka když září, tak ostatní holky ho budou to a bude tam to. A víš co, a už se bojím a je to z nějaký její vlastní jako... Co, když jsi nežádaný, tak o tebe ona nemá zájem. To je tak vždycky, víš, jako že ty musíš být právě žádaný. To tak vždycky je. To je ta ironie, že jo? Že ona vlastně na jednu stranu nechce, abys tak zářil, ale pak když nezáří, tak už nechce ani ona. Je tak, to je taky, ale to už jako nic moc, to už se mi nelíbí. Je to tak, no. Proto nikdy neposlouchejte ženy, když vám cokoliv říkají. Hlavně, když vám říkají něco, co byste vy měli dělat. Vždycky si to jdete podle sebe. Já jsem jednou potkal týpka, je to 100%. Musíš, a to je přesně jak říkal, musíš se sám o sebe se starat hlavně. Mít sám sobě věřit, sám mít respekt a takhle. A potom podle toho vybereš tu ženu. A já taky říkám, že ta žena hnedka už v první minutě poznáš, jestli tam ten respekt je. A nemusíš ještě se jí ani jako něco jít do nějakého vztahu nebo ani sexu, jenom prostě už. A ženy, které jako hnedka trošku cítím, že se dívají na mě skrz prsty, nebo jsou takový to, já už se s nimi ani nebavím, ani jako kamarádi, nic prostě. Říkám vůbec, jako proč? Já se největší paradox, když jim naznačíš taky, že jako nemáš zájem, tak tě pak chce. Tak bývá dost často. Nezájem budí zájem prostě. To je pravda. Kdyby si za ní les, tak by tě poslal furt do prdele, jakmile ukáže, že ti prostě do hajzlu, mě nezajímá. Tak ona, a proč se ti nelíbí? No už jede, to bylo. Fakt, je to tak? Je to naprosto tak. Je to tak, no. To jsou takový ty pravdy, přesně, no, prostě, jako to je... Ironie, přesně, životní ironie, přesně tak, no, jako. Hodně jsou jako ironický, jo. Některé ty věci se ženskými fakt jsou ironický, no.